Jel jsem přes ČSSR, SNB, mé DKV si stoplo na TK. Mé DKV, SPZ a BT 2550 musí teďka na GO do ČSAO. OHC či OHV, či co má to DKV, potřebuje z NDR nová šoupátka. Jsem RNDR, CSC, ČVUT v Praze 2, v ČSAO v Praze 3, já mám tlačenku. Tohle IAVH dělá kromě DKV, BMB a NSU, KDF i MG. Za 2 LP KTO, DKV mám na GO, když dostanu na ČVUT si na Kelblové. Kelblová z OPBH, mistrovi ČSAO, dá do bytu PVC a teplou H2O. Vystavené na LVT PVC však přiveze skladníkovi DKP, šofér V3S. Všechno dopadne OK, za lístky na FOK, šofér ČSAD má o Šumana zájem. Mistr od ČSAO, známou má na PKO, její bratr v OUNZ dělá sestřičku. V OUNZ na WC, mistr chytil TBC, musí na RTG, EKG a EEG. Spojení ČSAO, ČVUT, OPBH, ČSAD, FOK přerušilo se. RNDR, CSC, ČVUT dá DKV, SPZ a BT 2550 do šrotu. Z ČSSR do MLR, z ČVUT, RNDR musí chudák z ČSAD nebo z ČSD.